zaznij, a uporaj. A na všechny strany se kolíme, na všechny strany se kolíme, na všechny strany se kolíme, na všechny strany se kolíme. Výborně! My! A teď jo! Ne, dáme to nějakou jinou! Každý si vybere jedno. No, ale o každý říkne jednu, aby pozornost. Přičuníte. Co budeme umět? Přičuníte byste mohli. Trojku. Marti, podívej se, máš její playlist, Marti. Tak jsem co vyber. Přičuníku. Tak jde. Ale my začneme. No jasný, přece byste natočili. No. Přičuníku. A vy budete druhý a vy budete třetí. A vy to teda umíte, přičuníci. Jo. A vy vždycky začátek jsme přičuníci. No právě, že... Já nevím, jak to. Znám první větu. Tady dáme? Tady dáme. Máma tam vaši. Já mám tady vačuníky. Máma vaši. On mě byl záda přišel. Prosím tě, jsi to? Nevím. Jej, do mě ještě okolo mě náspečí. Ale tady je jedno. On má figuru zápasníka. Vzpomínáš si Díra Melku, jak říkal, viděl už jak to bude zápasník. Jo, on byl vlastně malej, v podstatě tady takovej, ale to je přesně vaší takovej typ. Malička byl dlouhý, Rudko, končetý. Máš poměrou. Mám les teď, nebo až za chvilku. Až za chvilku, se budeme oblíc, převlíc, dlouhý všechno. Až potom. Ale jako je furt je lepší být venku, než uvnitř. Tak holčičky, a máte vy nějaký přání? Jaká písnička? No a potom co?